Kromě směsí pro zdravé pejsky děláme také směsi pro nemocné psy, jejichž onemocnění vyžaduje určité speciální diety. Jsou to zejména psy s onemocněním ledvin nebo s onemocněním jater, kde je potřeba tomu psovi podávat speciálně upravené krmivo, které má upravené některé složky. Například ledvinová dieta musí mít snížený obsah bílkovin a musí mít snížený obsah fosforu. U jaterních diet zase by měl být také nižší obsah bílkovin a nižší obsah některých minerálních látek, zejména mědi. Dále vyžadují tyto diety některé specifické suroviny. Takže i pro tyto nemocné psy máme nachystané směsi, s tím, že ten pejsek musí projít vyšetřením veterinárního lékaře, který provede kompletní diagnostiku, odebere mu krev a na základě biochemických ukazatelů z té krve stanoví diagnózu toho konkrétního onemocnění a na základě toho potom ten pejsek dostane tu příslušnou dietu.